Desítky seniorů dorazilo na informační den o sociálních službách, který se uskutečnil v knihovně města v Hradecké Vonkově ulici. No tak ten cíl je úplně jasný, aby informace o poskytovaných sociálních službách se dostaly do nejširší veřejnosti. Takže ta knihovna je takovým jakoby dobrým centrem, že sem hodně seniorů směřují, abychom jim tady právě v těchto prostorech ukázali, jaké jsou možnosti, hlavně jaké jsou možnosti k tomu, aby mohli setrvat ve vlastní domácnosti co nejdelší dobu. Aby neměli obavu z toho, že až třeba přijde nějaká nemoc nebo nějaký jiný problémy, že se budou muset zamýšlet kam dál. Nikoliv, můžou zůstat klidně doma a tady právě ta příležitost je ukázat, že to je možný. Nabízely se ale také služby pro stále aktivní Hradečany v důchodovém věku. My jsme tady za svaz důchodců a jsme tady proto, abychom důchodcům nabídli kulturní akce, společenské akce, přednášky sociální komise, třeba jako jak si zachovat zdraví, cyklistické výlety, jako jo, můžou se u nás přihlásit, jako poplatek je 50 korun jenom za rok a pak můžou na ty všechny akce jako jezdit. Akce se letos uskutečnila poprvé a organizátoři chtějí z této prezentace udělat pravidelnou záležitost i v dalších letech.